Dobré ráno. Já se omlouvám, uvidíte, jako, jak to bude vypadat ten příspěvek, ale já jsem letos nevěděl vůbec, jestli přijedu a na jak dlouho přijedu. Tak nakonec, když se Katka ptala, jako, který den preferuje, jsem řekl sobota, ale vůbec jsem netušil, že dostanu ten nejlukrativnější čas. To je spíš jako na předvečer, jako před nějakou party, tady ten příspěvek, než teda jako ranní otevírák. No, však uvidíte. Rád bych něco řekl, takové zajímavosti zoologické zahrady proměnných hvězd. Potom tady byl požadavek od Katky na to, abych trošku připomněl tu naši dvojhvězdnou konferenci v Telči. A nakonec dám také mini statistické okénko. Pojďme na zoo proměnných hvězd. Začnu trošku takovým historickým úvodem. Asi znáte toto jméno, doufám, že znáte všichni toto jméno, Friedrich Bedřich Argelander. To je člověk, který se významnou měrou zasloužil o výzkum proměnných hvězd, protože roku 1844 publikoval takovou výzvu přátelům astronomie, kde všechny nabádal, aby pozorovali proměnné hvězdy a předložil jim velmi jednoduchou metodu vizuálního pozorování. Tak asi řada z vás, zejména těch starších, si to vyzkoušila, ty mladší ty už jako na to dlabou a ty už si jako jenom hrajou s kamerama a s fotometrama a foťákama, ale ty starší asi nějakou vizuální metodu, většinou založenou tady na tom Argelandrově způsobu, si vyzkoušeli. V tom roce, nebo ve stejném článku, on publikoval také katalog tehdy známých proměnných hvězd, a těch proměnných hvězd tenkrát bylo 44 známých. No a jeho napadlo, že teda by bylo dobré ty hvězdy nějakým způsobem jednoznačným označovat. A tak vlastně předložil návrh Německé astronomické společnosti, že by to mělo být tak, že bude vlastně, že se vezme jedno písmeno z abecedy a k tomu přidá zkratka souhvězdí. To písmeno to mělo začínat od toho R, protože se chtěl vyhnout předchozím označením hvězd předchozího Bayerova a Flamsteedova katalogu, takže začal od toho R. A myslel si, že tady těch 9, že bude v každém souhvězdí bohatě stačit. Tak jistě to bylo takové hodně naivní. No, když se to záhy vyčerpalo, tak sekce vlastně proměnných hvězd v rámci té Německé astronomické společnosti rozhodla, že tedy se to zdvojí a bude se vlastně označovat od RR, RS, RZ a tak dále a skončí to ZZ. To je nějakých 50 možností a zase se doufali, pánové, že to bude bohatě stačit. Ale v roce 1907 byla objevena hvězda ZZ Cygni, no a tak začali v té komisi uvažovat, že teda by začali používat 3 písmena, no, RRR, no, tam už jako se začali tomu bránit, že 3 písmena takhle to už by bylo jako dost divný, tak tenhle návrh zamítli, ale přišel jiný astronom, Friedrich Wilhelm Ristenpartner, a řekl v podstatě, vždyť tam máme nevyužitá písmena, tak pojďme začít od začátku abecedy, tak se začalo AA, AB až AZ, ale stejným způsobem, že tady nemůže být SR, jo, musí to být vždycky to druhé písmeno, bude to, které je později v abecedy. No a protože Němci psali I a J docela podobně, tak se rozhodli, že teda je vypustí úplně, že to tam prostě nebude. Takže dostali zhruba 300 možností tímhle. No, jenomže to se samozřejmě také vyčerpalo, tak potom přišel francouzský astronom André a teď už o tom nerozhodovala Německá astronomická společnost, ale byl to návrh předložený Mezinárodní astronomické unii, a ta schválila to, ten návrh Andrého, že se teda číslo V, variable a pořadové číslo, přičemž se začíná až číslem 335, poté, co se vyčerpají v tom daném souvězí všechny písmenné kombinace.
No a jistě víte, že v některých souvězdích to V už je následováno několika tisíci, že v nějakých souvězdích už je těch definitivních označení skutečně tisíce, a kdybychom brali všechny hvězdy z těch přehlídek, tak tam budou desítky tisíc, možná třeba ve střelci 100 tisíce. Jo? Takže tohle už je systém, který se hned tak nevyčerpá, ten jde v podstatě do nekonečna. No ale tenhle ten systém označování nám nepřináší jaksi takové jako nějaké úlety, zatímco to, co vymysleli předtím tady Němci, tak to nás může inspirovat k tomu, že tam budeme hledat zajímavá spojení. No a tady jsou některá taková spojení zajímavé proměnné hvězdy, začnu třeba proměnnou hvězdou Vidra, pak je v souvězdí daleko ledu Botel, Hotel, Motel, Kotel a tak dál. Jo? A můžete sami hledat jako takové ty nejzajímavější, nejpikantnější. Určitě, já si vzpomínám, jsem mnoho let studentům říkal, jako no určitě vás napadne jedna v souvězdí Delfína a ještě není objevená, tak už je objevená. Dokonce, kde je Jirka Liška? Tady. Ne, on ji neobjevil. To by chudák se tady jako užil s náma, jo, ale on ji neobjevil, ale napsali jsme o ní spolu článek. Už by dej pozorovat. Tak. No ale protože termín té konference je takový jako halloweenský, tak opravdu začneme tak jako s těmi halloweenskými názvy. Takže první otázka je, kdo objevil ducha? No taková hvězda existuje. Je to polopravidelná proměnná hvězda, docela jasná, ale na jižní obloze. A to, kdo objevil ducha, je také docela jednoduché, protože to byl Hipparchos. Takže žádný astronom ji neobjevil, byla to vlastně sonda. No a takhle vypadá ta hvězda. A tady tohle to je světelná křivka z Assassinu. Vzhledem k tomu, že je to poměrně jasná hvězda, tak je tak jako pro ten Assassin už docela jako nepříjemná. Tak to byla jako duch, ale můžeme pozorovat i anděla na obloze. No, diakritiku nechme stranou. Tak jak vypadá anděl na obloze, toho už můžeme pozorovat i my tady od nás. Nevím, jestli, Láďo, seš? Tady. Tam? Viděl jsi anděla? Ne. Než, když se zbavil Miridama? No, už hodně. No, tak jako třeba tě vyděsil a už se nevěnuješ od té doby, jo? Perioda nějakých necelých 200 dnů. Amplituda je docela pěkná, takže jako pro nás je to docela pozorovatelná. Tak to tady na tom trošku horší kvality snímku, tam jsou body z různých přehlídek, jedna z těch přehlídek je taková nejvýraznější, ale pak jsou tady další, které mají ty křivky trošku jinačí, ale oni pocházejí z jiného období, takže tím by se to dalo vysvětlit potom. No a takhle zase, abychom ten zdroj měli jednolitý, tak takhle vypadá světelná křivka z toho Assassinu. No a tady máme tu Miridu. Tak, asi někdo z vás nespí na kolejích, ale spí v hotelu. Ale co takhle pozorovat hotel? Myslím, že tady Martin Mašek by mohl hotel z Framu pozorovat, jestli už to neudělal. Já jsem to kdysi pozoroval, hotel s Markem Wolfem. To je zajímavá zákrytová dvojhvězda. Vidíte tady docela pěknou křivku, ale ona je zajímavá ještě tím, že ty složky jsou také ještě chemicky peculiární. Takže to je jedna z mála takovýhle hvězd. A dá se docela pěkně odpozorovat, je jako hodně jasná, takže já jsem ji teďka nově měřil malokukem během té návštěvy v jižní Africe, takže opravdu takový pěkný cíl na pozorování. Ale zase tady vidíte, to je snímek z Assassinu a toto je jejich křivka. Oni vlastně z těchto dat, které získali, nebyli schopni vyhodnotit periodu. Ta jejich pipeline to prostě nezvládla, takže tam je jenom světelná křivka, nikoli fázová křivka. No, něco z českých lůhů a hájů, zvířata tam jsou obsažena taky.
Ale když byste se zaměřili na vidru, tu, která je na obloze, tak ta tady má označení, že je s velkou pravděpodobností konstantní. No, ta původní pozorování, která, podle kterých byla vlastně ta hvězda označena jako VY souhvězdí draka, tak jsou taková hodně nejistá, tak pak se vlastně už nepodařilo tu proměnnost ověřit. To už dneska by se nestalo, že by ta hvězda dostala nějaké definitivní označení a pak se ukázalo, že je konstantní, protože teď vlastně ten tým v Moskvě, který označuje hvězdy definitivním jménem, tak vlastně vyžaduje jako nějaké potvrzení té proměnnosti, čili není možné tam poslat jenom pozorování z jedné noci a říct, podívejte se, tady se mě měnila ta hvězda a označte ji. Jo? Potřebuje minimálně ze dvou nocí, nejlépe jako i s nějakou fázovou křivkou, když je to periodicky proměnná hvězda. Jenom mě napadá, ještě předtím jsme mluvili o Němcích, že to vlastně měli na triku Němci a teďka je to záležitost Ruska. Víte, jak se to odstěhovalo z Německa do Ruska? Asi po druhé světové válce. Přesně, jo. Součást jako vyrovnání mezi tehdejším Sovětským svazem a Německem bylo to, že Sověti si zažádali o to, aby tu agendu mohli spravovat. Takže po druhé světové válce to označování proměnných hvězd těmihle definitivními názvy připadlo týmu Sternbergova astronomického ústavu v Moskvě. Od té doby se tomu věnují, nicméně teď tam v podstatě ten tým tak skomírá, vedený doktorem Samusem, a už řadu let je debata, co dál, protože ten generální katalog, který oni vlastně vydávají, už dávno není generální, protože VSX je několikanásobně větší kolekce proměnných hvězd. Takže oni vlastně nepřidávají jméno žádným hvězdám z přehlídek, jenom výjimečně, ale vy sami, podle toho, jak jsme se bavili, tak vy sami máte docela velkou šanci, kdybyste chtěli označit nějakou hvězdu jako definitivním označením, tak jako když mu napíšete a zažádáte si, tak to má docela velkou šanci na úspěch. Jo. Třeba by se vám povedlo jako získat nějaké jako pěkné označení, pěkné jméno, jo. Ale jedno takové pěkné jméno už je zadané. Hned se k němu dostanu. Tady jenom ještě, jak vypadá vidra z toho Assassinu, prakticky konstantní. Tady jsou nějaké tři body uvítlé, ale je otázka, jestli jsou to reálná data, nebo jestli jsou to nějaký chybový outliery. No, a už jsme u té zajímavé hvězdy, že jo, zejména studenti čekali, tak tu můžeme pozorovat od nás, je to polopravidelná s periodou z 45 dní, 1,5 měsíce, je relativně jasná, jo. A já jsem říkal, když vlastně ještě nebyla známa, tak jsem říkal, jako jež, jako představte si, že někdo z českých astronomů tuhletu proměnnost objeví. Pak už mu to zůstane jako navždy, že tenhle ten člověk XY objevil PR delfiny. Jo? No, tak Čechy neobjevil, ale s Českem to má něco společného, protože ji objevil Maxim Usatov, který žije v Praze. Ale neobjevili tak, jako že by záměrně hledal hvězdy v souhvězdí delfína při pozorování. On prostě prohlížel výsledky jedné přehlídky a tam objevil kolekci nových proměnných hvězd a odeslal to a vlastně přišla na to akorát jako řada, takže jako není to tak, že by ten jeho objev byl záměrný, že by chtěl něco takového pozorovat. Ale v podstatě s prominutím prdel můžete najít i v přírodě, jo, podívejte třeba, to je v České Kanadě ďáblova prdel, jo, ale jak zpátky je na oblohu, jak to vypadá na obloze, jsou proměnnosti, tak tady jsou z různých přehlídek data. Toto už by měla být fázovaná křivka, ale tam asi je ještě něco dalšího, takže to bych chtělo nějakou detailnější studii. Tak prosím vás, jako vyzývám vás, jako dejte se do toho a vyzkoumejte trošku blíž tu prd.
Tady je zase z Assassinu, jak vypadá jejich fázová světelná křivka, a tady je snímek okolí. Samozřejmě, že těch hvězd by se našli jako mnohem více, jo? Ale ne takovýchhle pikantních, asi opravdu jenom jediná. Ale hledal jsem jenom v češtině, respektive slovenštině. Třeba jako v jiných jazycích tam najdete jako jiná podobná spojení. Můžete to vyzkoušet. Ale teď k druhému bodu toho mého povídání. Pardon. Chtěl bych vám trošku připomenout konferenci dvojhvězdnou, která se konala v zařízení Masarykovy univerzity v Telči. A konference byla vlastně od 7. do 11. září letošního roku. Je mi docela líto, že v podstatě takřka nikdo z vás tam nebyl. Říkám takřka, jo? Skoro nikdo. To slovo neznám. Aha, takže pro Reinhold tam byl, jo? Ale spousta jako z vás tam nebyla, myslím, že jste jako o dost přišli. My jsme, jako kdo zažádal o jako možnost účasti třeba jenom na víkend, tak si myslím, že jsme jako organizátoři vyšli docela vstříc, že jsme jako mohli amatérům poskytnout ubytování zdarma, konferenční poplatek nebyl 3000, ale 500 na ty dva dny. Tak myslím si, že jako se to dalo unést a ty první dva dny byly mimo jiné věnovány tady spolupráci profesionálů a amatérů. No a z hlediska výzkumu dvojhvězd tam byly opravdu špičky toho oboru, takže dalo se pak s nimi i konzultovat řadu věcí a myslím si, že můžete se zeptat ostatních, jsou tady někteří účastníci, je tady Bartek, toho tady nevidím, ten ještě spí, ale Poláci, Petr Zaše, ten teď lomí rukama nad sborníkem, tak můžete se zeptat dalších, nejenom jako mě, jak to v té Telči vypadalo. Tady je konferenční foto, takže bylo to opravdu docela jako na hranici limitu, co ta Telč snese do těch 100 lidí. Bylo tam 91 účastníků, ale bylo to rozloženo tak, že to bylo z 20 zemí ze 4 kontinentů. A teď zkuste si tipnout, z kterých zemí bylo nejvíce účastníků. Z Finska. Prosím? Z Finska ne. Německo ne. Statisticky v Čína? Ne. Ne. Z Čech. No, z České republiky a ze Spojených států. Jo? Po 19 účastnících. Ale přestože to byla dvojhvězdná konference a spolupořadatel byl Astronomický ústav Akademie věd, tak z Ondřejova tam nebyl nikdo. Jo? Tak. Slováci, ti byli taky spolupořadatelé a taky nikdo nepřijel. Jo? Tak. Takhle to vypadalo v tom přednáškovém sále. Čili tady vidíte, že ten program byl skutečně velice bohatý, 18 zvaných referátů, 46 ústních příspěvků, 28 poustů, tak toho bylo až. Ti, kteří souhlasili, kteří neměli problém s nějakými prostě, právy spoluautorů a nějakých výzkumných skupin a tak, tak poslali své prezentace a ty jsou k dispozici tady na konferenční stránce. Takže tam se můžete nakliknout a stáhnout si PDFka těch prezentací a prohlídnout si. Kromě tohodle programu se tam zjevil ještě, jako jsme využili nabídky Andreje Prši, který se nabídl, že udělají několikahodinovou extra prezentaci věnovanou Phoebe 2. Představili ten systém na modelování dvojhvězd, jaký je aktuální stav, co teda očekávají a tak dál. Takže to skutečně proběhlo a bylo to docela zajímavé.
Tady, abyste viděli jako ty zvané přednášející a jaké oblasti byly tam pokryty, tak ta první session se věnovala právě spolupráci profesionálů a amatérů, tak tady byly tři zvané referáty, zahajovala to vůbec Stella Kafka, to byl nějaký takový příspěvek, který právě objíždí po světě a prezentuje AFSO a láká lidi, aby posílali data do AFSO, slibuje jim nízké příspěvky. Reinholdovi poskytla nízký příspěvek ještě předtím, než se sama podívala na ten na vlastní web, protože tam těch $25 je příspěvek pro lidi z rozvojových zemí. Jo? Ale Česká republika je tam explicitně uvedena, že nepatří mezi rozvojové země a tudíž jako ten členský příspěvek je vyšší. Jo? I kdyby ti brala Německo, tak to samý. Jako tak... tak to byl její omyl takový, jo, už asi jako ty se zareagoval rychle, tak už nemohla couvnout, jo, když tu nabídku dala. Yongi Kim z Koreje prezentoval teda jejich program na univerzitě, ale on je v podstatě takový človíček, který tahá za nitky jako spousty pozorovacích programů těch observatoří. No a tady vlastně to bylo představení té sítě ARAS, kde se lidé věnují spektroskopii, amatérští pozorovatelé. No, no a tady třeba jako dvojhvězdy v té současné éře, kdy využíváme Gaia, Shillard měl velké přehlídkové projekty, MaxMow, tam byl zajímavý příspěvek v tom, že on už řadu let se věnuje nejenom vzniku a vývoji dvojhvězdných soustav, ale také vlastně četnosti dvojhvězd v různých spektrálních typech. A jako ten, můžete si najít nějaké jeho práce, že ta závislost na četnosti dvojhvězd a spektrálních typů je teda velmi, velmi výrazná. Jediný zvaný přednášející z České republiky byl Míra Brož. Velmi známé jméno je Andrej Tokovinin, který asi jako Petr Zašeho třeba bude zmiňovat potom, protože on se zabývá také vícenásobnými soustavami a tak dále. Takže opravdu tady ještě bych asi zmínil Boba Wilsona, znáte asi všichni metodu Wilson Deviny a podle toho, jak jsem tam Boba pozoroval, tak možná, že mě dáte za pravdu, že už nevypadal zdravotně úplně jako stoprocentní a myslím si, že to mohla být jedna z jeho posledních návštěv na takovéhle naší konferenci. Andrej Prša a tady přednášející, nebo teda ten, kdo připravil příspěvek, byl Edward Sion, ale on se nemohl zúčastnit, takže ten jeho příspěvek přednesla Stella Kafka, která jinak profesně se věnuje také kataklizmickým proměnným hvězdám. Takže tady je takové shrnutí té konference. Sborník bude někdy, to vám může říct Petr Zašel, protože ten to má na triku teďka a měl by vyjít v Kaospu, čili Contribution of Skalnaté pleso Observatory. Jo? Takže tam to bude k dispozici, prezentace jsou k dispozici teď na tom konferenčním webu. Tentokrát jsme nedělali žádné videonahrávky, prostě nechali jsme to tak, jak to je, čili jenom kdo souhlasil s prezentací PDF, tak taky tam má. Tak, no a teď už budu končit, nevím kolik mám času, 5 minut, no akorát. Takové malé statistické okénko, takže pozorovací noci, tím myslím svoje pozorovací noci v roce 2019 a mám to rozdělené podle přístroje, takže na Observatoři Masarykovy univerzity v Brně 121 pozorovacích nocí, tak většinou jsme tvrdili, že v Brně je takových jako 80 jasných nocí, tak je to víc, jo? To já jsem nepozoroval každou jasnou noc, jo? Jsou lidi, kteří tam pozorovali jako mimo mě taky, jo? Jakub Kolář například, David Stegner, probíhala tam výuka a tak dále, takže těch jasných nocí v jednom roce může být i více.
Letos je z tohohle pohledu docela mimořádný rok, takže tak, jak Marek včera říkal, že jako počasí moc letos nepřálo, tak to není až tak úplně pravda. Počasí jako přeje, ale samozřejmě nejsou to fotometrické noci. Jo? Nedá se ve všech nocech dělat skvělý program, něco jsou takové v úzovkách vyspávkové noci, kdy se dá pozorovat jenom třeba pro určení minima a nic jiného. Malokuk, to je asi známá věc, to je v podstatě kamera, na které je starý objektiv Helios 2/58, zacloněný na 3 cm a tam jsem jako to zkoušel na různých místech v Brně, v TTLči nebo v Jižní Africe v Sutherlandu, tak tam je 96 nocí. Lassia, tentokrát všech těch 10 nocí zatím je vzdáleně pozorováno z Brna, 1,5-metrový dánský dalekohled a metrový dalekohled na Sutherlandu v Africe. Tam bylo 12 nocí, byl tam 14 dnů a z toho vlastně 12 nocí, z 14 bylo jasno, tak to bylo docela fajn. Takže když to sečtete, tak teďka jsem na nějakých, na nějakých 150 nocech a tady ještě je tady docela světlo a myslím, že tady vidíte mléčnou dráhu. Děkuji, tak to je to lepší. Tady je Štěrbina Kopule dole úplně temně a toto je jako mléčná dráha v Sutherlandu. Prosím vás, astrofotografové stráví hodiny času nad tím, že jako retušují ty snímky. Tohle je surový snímek z mého mobilu. Jo? Na tom není udělaná žádná úprava. No, takže start kopie. Jo, jistě. Já jsem některé fotky dával na Facebook, ale takhle to tam skutečně letos vypadalo, špičkové podmínky. No, právě tam byly takové podmínky, kde jsem měl problém v tom, že když vyšel měsíc a vyšel třeba na opačné straně oblohy, než jsem pozoroval, tak se zvedlo pozadí natolik, že to úplně tu křivku rozhodilo. Tak, tady je celková statistika teda jenom od vlastně mých začátků, od roku 1995, když jsem začal pozorovat se CCD. No, vizuálně jsem pozoroval ještě předtím, ale tady začal era CCD. Takže teď tady vlastně tady ten pík, to jsou ty ten letošní rok, asi 155 nocí teďka. A počet měření je zhruba 100 000 snímků. Fotoelektrická fotometrie, vidíte, že byla tady a tady už není. Už v podstatě není čím, protože tam, kde byla dřív, kam jsme jezdili, tak v podstatě už jediná, a to by mohl kolega z Prahy říct, jestli je ještě na chvaru na té 60 fotometr nebo není, netuším. Je tam, samozřejmě, stále se používá. Stále se používá, tak jo, tak tam to chrvo ještě drží, tak tam bychom teoreticky mohli jako zajet, ale jinak už jako Suhora, Sutherland, všude už to zrušili, jo. No, takže nedívte se, že občas jako vypadám takhle a i přednášet v 9 hodin ráno, po té, co byla šňůra asi 14 jasných nocí, tak jako není zrovna nejpříjemnější. Ale jako ještě žiju, takže jako dobrý. A dovolte mi, abych ukončil to svoje povídání, jako je trošku nesourodé a nevím, jestli se hodilo příliš na jako úvodní přednáška, připomínkou toho svého afrického letošního pobytu, protože jezdím tam sice už hodně dlouho, přes 10 let, ale letos poprvé jsem tam zažil nefalšovanou zimní vánici. A vyústilo to v napadení nějakých 30 čísel sněhu a postavení prvního afrického sněhuláku. Děkuji za pozornost.